Jaký si myslíte, že je rozdíl mezi životem člověka a životem zvířete? Co je člověk proti přírodě? Temnotí, seň, úzkost, nespravedlnost, lhostejnost, zlo páchané člověkem na člověku. To vše je nejznámější novela Josefa Karla Schleihara Kuře, Melancholik. Krutost lidí v této knize je nevýdaná. Vše se odehrává ve vesnickém prostředí na statku. Dítěti asi tříletému zemře maminka. V tom věku samozřejmě dítě netuší, co, vlastně, co to vlastně znamená. Tího samotné tragédie pocítí naplno až s příchodem nové paní domácí, mladé příbuzné, kterou si otec přivede. Macecha postupem času vyháže všechny služebníky statku a přivede si své vlastní. Ti společně s ní týrají malého chlapce. Je vinen vším, co se na statku odehraje i neodehraje. Ženy jsou novele symbolem zla." Jeho otec je od počátku vyobrazen jako necita, kterému je život kluka jedno. Dítě se bojí i jeho hlasu a otec bez zájmu jeho týrání přihlíží. Prostě bezbrané dítě žije v nelítosném světě, kde jedni páchají zlo a druzí to tiše přecházejí. Ve stejný den, kdy zemře chlapcová maminka, se na statku narodí kuřátka. Chlapec je fascinován novým životem. Jedno z kuřátek je slaboučké, odstrkované, Chlapec si toho všimne a začne se o něj starat. Oba jsou postupem času vyloučeni z davu. Jejich osudy se stotožňují, splynou. Chlapec hledá útěchu v jeho náručí. A co je to jediné, co je může rozdělit? Krutost lidí v této novele vede k jedinému možnému východisku smrti. Smrt je chápána jako symbol vysvobození. To je ta jediná spravedlnost, které se tu dočkáme. Co je zajímavé, Šlejharovo dílo se řadí do literárního směru naturalismu, ale mezi tím, co jiní naturalisté sledují delší časové úseky, celé linie i několik generací a jejich postavy ovládá jejich charakter, jsou v rukách svého osudu, protože s genetickou výstavbou prostě nelze nic dělat. Tak oproti něm Šlejhar sleduje velmi krátký časový úsek, jen na několik týdnů, možná měsíců. Také stupuje autor do díla svými myšlenkami. Chce nám prodat svůj názor, své filozofické východisko, odsuzuje chování otce, lituje jeho syna. Je pro něj důležitý pravdivý výklad, protože pravdu lidé často přehlížejí, protože z holé pravdy jde často hrůza i děs. O postavě chlapce Šlejhar sám řekl: V dítěti líčím jaksi sama sebe. Když jsem o něm psal, stotožňoval jsem se s ním úplně. Viděl jsem sebe sama v o nich situacích a cítil jsem, co ono cítí. Příběh byl i sfilmován Jaroslavem Brabcem, scénář se drží tématu utrpení týraného malého chlapce a jedny z hlavních rolí se střihly Karel Roden a Anja Geislerová a je vhodný pro děti od 15 let. Hm? Tak na závěr vám ještě přečtu úryvek z knihy, Nemocného hošíka i s vozovou plachtou, i s žíněným polštářem po pudlíkovi hned na to přenesli do kůlny. Zde v koutě nastla vše slámy, upravili mu jakési lože. Budeš tu ležeti jako král. A teď rychle odtud, pravila Pepka. Mladá paní jakoby zmádla. Takže mezi tím, co nemocné, na smrt nemocné dítě odtáhnou do kůlny a nechají ho spát na nějaké rohoži po psovi, tak mladá paní, jakoby omládla. Ještě vám přečtu. Moto ke knize. Osudy nás všech jsou jednotny. A my všichni jsme lidé i němá tvář. I mrtvá hmota. Hm? Tak jdeme na autora. Josef Karel Schleihar se považuje za naturalistického autora. I když se o tom vedou stále diskuze, říkal pravdu trpkou, temnou, krutou, ale kdy přehlíženou. Zkrátka postavy v jeho dílech nejsou schopny utéct před svým osudem. Oproti jiným naturalistům Schleihar do děje vstupuje, odhaluje nám své pocity a názory a pracuje s kratšími časovými úseky. Za svůj život vydal 18 knih a časopisecky publikoval povídky například ve Světozoru, Lumíru, Ruchu či Květách. Je autorem i tří divadelních her, se kterými neuspěl. Byl taky jedním ze signatářů manifestu České moderny. Tito literáti byli už unaveni ze všeho, co je takzvaně moderní a střídá se tak rychle, že to ani oni nestačí sledovat. Šlejharův otec byl hrubián, nejen vůči své ženě. Nadšený nebyl ani ze svého syna. Věčně nemocného syna, který dokonce kvůli křehkému zdraví, přerušil svá studia chemie a často musel měnit své profese. Pracoval v bance, v otcově obchodě s textilem, jako chemik v cukrovaru či správce keramické továrny. Už od mládí Šlejhar dobře vnímal rozdíly mezi zajištěnými a chudými. Psal, co psal a lidé se v jeho dílech často viděli. To přinášelo konflikty a Šlejhar se často stěhoval. Vzal si Johanu Nepomuckou, se kterou se viděl před svatbou pouze čtyřikrát. Pocházela z bohaté rodiny a neměla pro jeho psaní pochopení. Ani pro život na vesnici. Milovala ruch velkoměsta. V tom byly manželé protipolní. No a ať už to u nich doma bylo jakkoliv. Přišly hádky a rozvod. Měli sedm dětí, ale dospělosti se dožili pouze tři. Johana, Josef a Arnoš. Po rozvodu se Šlejhár stěhuje do Prahy a začíná učit na obchodních školách. Vyučoval chemii, zboží, znalství, francouzštinu. <laughs> v Praze se i znovu ožení se svou pomocnicí Marí uhlířovou. Jejich svazek není úředně uznán, a tak jejich společný syn zdědil jméno po své matce. Mimochodem byl uznávaný lékař. Jak vidíte, Šliharův život moc veselý nebyl. Z jeho deníku víme, že měl utkvělé představy o tom, že znechucuje lidi. Měl pocit, že nikam nepatří. Uzavíral se do sebe a není si tedy čemu divit, že je jeho tvorba plná pesimismu, lidské zloby, konfliktů, nespravedlnosti. Kritici mu vytýkají naprostou absenci něčeho pozbudivého. Pro krutost, která se odráží do jeho tvorby, ho starší generace zavrhla, ale u mladé generace bodoval. On sám na kritiky reagoval, a to pouze dvakrát tím, že ukazuje výhradně elementární zlo. Podobně smýšlející autoři naturalisté byli Guy de Maupassant, Gustave Lobert, Emile Zola. Všechny jsem vám už zpracovala, tak teď máte v této skupince i Schleihara. Tito všichni se zabývají ve svých dílech myšlenkou. Zdali jsme schopni vzepřít se svému osudu. Zakotveným genom. Oproti ostatním, ale Schleihara pracuje... Pouze, jak už jsem zmínila, s krátkými časovými úseky a odhaluje nám svůj názor a pocity. Často se o Šlejharovi mluví jako o zapomenutém autorovi. Mně, jako matku tří dětí, bude novela pronásledovat celý život. Nedokážu si představit větší krutost než mstu na dětech. Týrání těch, kteří se nejen nemohou bránit, ale ani neumí posoudit, zdali je to správně nebo není. Hm?